Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karolína Millerová. Tady máte vzácný dres pana Jiřího Holeška. Karolína Millerová, vnučka pana Millera, autora Krtka. Což když se v Česku řekne Krtek, tak já myslím, nikdo nemyslí na jinýho, než na toho od vašeho dědečka. No, já dokonce jsem měl jednoho svýho na zahradě, ne od vašeho dědečka. Tady jsem ho viděl, jak jsem si nespomněl na tohohle Krtka. A vy jste se... Jako myslíte na mě? No na vás přímo ne, protože vás vidím dneska poprvé. Ale vy jste vlastně dneska tedy správcem Krtka, když to řeknu tak zjednodušeně. No. Po dědečkovi. Přesně tak. Z jeho pověření vlastně. A on prý má teď velký úspěch v Číně, Krtek, jo? No, snažíme se. Snažíte se? No. No ne, tak on je to na druhou stranu velký majetek, Krtek. Tak když s tím pracujete, tak určitě no. No, se s tím moc nepracovalo, dřív to ani nešlo, že jo? To nešlo, no. A vy s tím pracujete? Já se snažím. Snažíte. No a tak třeba v Číně to znamená, že budou vysílat naše Krtky? Tam už vysílali každý den. Každý den? No, na prvním programu. Na prvním programu? No. A mají oni víc programů v Číně? Mají třeba 1000, no. 1000 programů? A cenzuru. A cenzuru. No ale v tom je Krtek ideální. No. On nemluví, no. On nemluví. Čili neříká blbosti a na druhou stranu není nijak taky politický, on je opravdu pro děti, že jo. No a co to znamená dneska spravovat Krtka, tak to je jako chráněná známka Krtek, nebo jak je to? No tak jakoby naše firma se zabývá tím, že prodává autorský práva, vlastně autorský licence. Práva. No, no, no. My prodáváme licence třeba na trička, nebo na hrnky, nebo na cokoliv. Ale tak já jsem jí řekl, že vy jste jaksi už nějaký peníze dostali za Krtka. No, to jsme dostali, no. A dost jako prej. No tak co je dost? No takhle, to nevím. Pane Holečku, co je dost? Co je dost, řekne. Já nevím, já jsem byl skromný, já byl spokojený tenkrát s těma prémiema, co jsme dostali za ty vyhrané zápasy. Jo, to bylo kolik ta prémie? No to jsme za měsíc ve Spartě třeba brali 1500 korun. Opravdu? Tak to já myslím, že za Krtka dneska bude víc, protože je jiná doba, že jo? No ale tak vás to zasáhlo trošku. Mě to zasáhlo velice, no. Jak si vám to zasáhlo do života? Věku, mě to zasáhlo v raném věku, že jo? Že jste se stala takovouhle představitelkou. To tak jako trošku zametlo, ale zametlo. Už je to dobrý, už je to dobrý. A jakým způsobem, nebo v jakém smyslu to s váma zametlo? No tak zkuste dát synovi nějaký peníze velké a uvidíte, jak to s tím zamete. No, že jste si kupovala jste si věci, no, drahý, auto. A vás to baví, baví vás to, ale pak vás už to nebaví, no. Když pak jako vás se nasytíte, tak... Nasytíte. Tam jde o to se nasytit. Když se přežerete, tak... Když se přežerete, tak to přestane. Tak už nemáte hlad. Vy jste poměrně mladá, že jo? Se mnou. A nemáte zkušenost s tím, nebo vám s tím někdo pomáhá? No to už potom roce docela mám, nebo jo. Po těch dvou, no. To je jako... Tak já myslím, že se objevilo hodně lidí, co měli zájem vám pomoct od těch peněz případně. No, to si myslíte správně. Jo. A některým se to povedlo, některým ne. Některým se to povedlo? No, některým se to povedlo. Třeba tady v Česku to není tak jistý, jako s kým si začít. No to já taky vím. To víte? To máte jak v osobním životě. V osobním? Co se vám stalo v osobním životě? Tak vy budete mít teď, se dá předpokládat, hodně mužů, co strašně budou mít pro vás pochopení. No to předpokládáte úplně špatně, protože jo. Oni se všichni bojí, no. Bojí se? Bojí, no. A předtím se nebáli? No asi tolik ne, to co nevím, asi a ne. A čeho myslíte, že se bojí, že máte no, moc nevím, peněz? Asi mě. Co? Bojíte se mě. Já? Nebojíte, no. Vůbec. Tak jste dobrý. No ne, ale čeho by se báli, že jste jako mocná? No já nevím, oni mi to říkají, tak nevím, jako čeho se bojí. No, ale tak za ty peníze by se s tím partnerem dalo žít hezky, ne? No. Co, tak tím ho můžete jako uklidnit, no. Neboj se koloušku. Takový už taky. Pojedeš do tepla, tam se sklidníme. To už taky bylo. Co? To už bylo, to nefunguje. To bylo a nefunguje? A co to bylo za grázla? Takovej grázl, no. Jo. A to vy nepoznáte, že to je grázl? No tak oni se ty lidi většinou docela snažej. Jo, snažej. No. A docela dlouho se snaží většinou, no. Jo.
No ale tak na druhou stranu, když je vám sympatický, no tak mu dopřejete, ne? Já no to já jsem mu dopřála, ne? Jo. Co to bylo jako, co to obnášelo? Já to radši nebudu rozvádět. Ale pojďme to rozvést malinko. To víte, to si každá žena dovolit nemůže. Pojďme rozvést, Ježiši, no. Co si takovej člověk s mis krtek může jaksi dopřát. Co od krtečka dostat? Tak kam jste vyrazili nejdřív? Já nevím. Ale víte. Tyma, to jsem si zavařila teďko. Tak kam jste vyrazili? No, pak někam do teplou. Tak do Evropy. Do Evropy? No. Proč do Evropy? Já nevím. Takhle, vy jste se poznali normálně v Praze. No a pak jste tak, si... Tak když potkáte obyčejného člověka, tak nějak ho jako vtáhnete do toho světa, tak ne každý to jako zvládne. On to nezvládl. Jako on to nezvládl. No. A jak se to projevovalo? Jako... No takovou trošku. Nemá. Abyste neposmrkala pana brankáře, ale... Tak to já nevěděl, že se takhle odpálíte teda. Já taky ne. Vy taky ne, a na takový poměrně nevinný blbosti. No. A když tak smrkejte, jak potřebujete, já tady toho mám dost. No, ale jak to je, jak se to projevovalo, že on to nezvládal? Takovou jako manio depresi. Vy smíchy nemůžete říct, že byl v depresi? V maniodepresi takový. Byl v maniodepresi, no. Jo? A jak se to projevovalo? Chtěl se oběsit na pokoji, nebo... Jo, takhle! To jsem nevěděl, že se takhle nasmějeme dneska. No, tak. No jo, tak čili ten odpad? Ten odpad, no. No. A... Tak jako to vás nějak dlouhodobě i zablokoval? Ne, to ne. Nezablokovalo rozhodně. Ne. No a tak co bylo s tím druhým? Co tomu se přihodilo? Ten měl zase děti, no. Tak... Ten měl děti? No a děti by z krtka měli radost, že jo? Oni už byli velký moc oni, na krtka. Oni byli velký, ty děti. A... Jste z nějakého smutného prostředí, ne? Velký nebyli, jo, pozor. No tak jak byli velký? Jako třeba takhle. Asi takhle. Asi tak. Jste viděla na fotce, ne? Něco, jako. Jo, abych si nemyslel něco. No a ono asi bylo, když se to paní dozvěděla, ne? Nebo byl rozvedený. On byl rozvedený, aha. Tak ten měl děti, to byl problém. No a ten třetí? No to je v pořadí, to nevím, kdo přijde. No to teprve se čeká. To se čeká. No tak vy byste chtěla, aby obstál v tom, že když s váma bude jaksi partnerem, tak musí být připravený na co? Řekněte mi, co no by mě čekalo? No na nic, že jo, já nevím. No ne, na jednání o Krtkovi. No ne, to ne, to rozhodně, to asi práci domů netahám teda. No ne domů, no tak pojedeme na jednání do Číny, no. Tak mě vezmete sebou, ne? No to ne, pro boha. Vyberete manželku do práce. No ale já tady musím žvanit, ale vy, když jedete do Číny. Já tam taky musím žvanit někdy fakt dlouho, jako. Jo. To já myslel, že tam třeba já máte... Já musím ještě poslouchat hodně dlouho, jako. Já myslel, že máte třeba hodinu obchodní jednání a pak dva dny volno. No tak to a to byste s manželem špatně. Mohli být na pláži zatím. No to tam ne. No a prosím vás, jenom tak řádově, jaký majetek to tak může obnášet? Myslím, co, ten potenciál, co má krtek v sobě, když by se to dobře dělalo. To já nemůžu říkat. No stovky milionů. Tak když budete hodně makat, tak to vyděláte, no. No já ne, ale krtek. No krtek, no. No má to, ten potenciál to má, ne? No když se podaří, tak jo. No tak co z toho pak byste budovala případně? Jakož to vydělám, jo. No, až to krtek vyhrabe. Tak jakou byste měla představu? No, tak to budu dávat svým dětem, ne? Cože to budete? Dávat svým dětem. Svým dětem? No, protože než to vydělám, tak budu mít děti. Jak to víte? No, tak doufám. To není tak jednoduché. No, právě. To jako není jestli tak se najde nějaký, kdo to vydrží. To není jenom to. Jo.
Dneska muži mají problém. Jo, takhle. S plodností ženy taky. No, tak pojedu někam na Moravu, no. Hele, tady se v každém díle mluví o Moravě jako o zemi, kde není internet, ale jsou tam plodní muži. Já pojedu taky na Moravu. Tak pojedeme spolu. Pojedeme spolu, tam no, je to jo. Bez internetu, ale plodný. Do sklípku. No, zatímco my se tady elektronicky v neplodnosti umlátíme. Abyste neměl doma problém, ale... Abych neměl doma problém. No doma se stavovat nebudem, u mě asi ne. Karolína Millerová!